Dá se říct, že zaměstnanci firmy jsou takovými prvními a důležitými ambasadory té firmy. Říkám to dobře? Zcela přesně. Oni jsou ti, kteří ji budují, oni ti, kteří potom šíří to slovo dál. Je to ta největší síla. Je to ta síla, která už tady je, se kterou je potřeba pracovat už v úvozovkách. Není potřeba do ní investovat. Jak tedy zaměstnanec může pomoci budovat ten firemní brand? Zaměstnanec, jak může pomoct budovat firemní brand? Když se podíváme, tak určitě existují nějaké aktivity, jako třeba veletrhy, kterých se lidé můžou účastnit, můžou třeba být aktivní na sociálních sítích. Když firma komunikuje, má tam nějaký svůj profil, tak samozřejmě velmi často v České republice to funguje tak, že píšou hlavně ti naštvaní, anebo i ti lidi, jako kteří tam nikdy nepracovali, tak o té firmě napíšou, protože to vědí, jaká je. Tak ti lidé, ti zaměstnanci můžou tam přidat svůj komentář a trošičku vyvažovat ten názor. To je určitě důležitá pomoc. Je dneska v České republice několik serverů, na kterých se vlastně sdílí zkušenosti zaměstnanců, recenze. Asi největší je třeba Atmoskop. A tak právě tam ti lidé můžou to vyvažovat, aby tam neznělo jenom ten častěji teda ten negativní názor a to, co nefunguje, to, co je špatně, tak aby i oni tam přidávali naopak svoji pozitivní zkušenost.